Pomalu, ať nehapáš. Kde se tady děti kreslily? No. Pomalu. Pozor, Daruško. Pozor, auto, pozor, auto. Pozor, auto, pozor. Pozor, pojď takhle okolo, pojď. Hele, tam jsou na hřišti plno dětí. No, tak nevím. Tam se nebudeš moc ale houpat. Pojď, pojďme na hřiště, jo. Pojď. Tak, vem si motorku, vem. Motorku si vem, Dádo. No to je kolo. To je kolo. To není tvoje, Dádo. Pojď, tady máš motorku. A jdeme, pojď. Pojď. No. Pojď na skluzavku, jo? Točí se, točí. Já mám Aha. Já mám